Právě. Klacíček. No honem si jde. Bez si klací. Arte, hele. Arte. Hele, klacíček. Hele. Ale honem. Tak a jdeme. Vem si ho. Tak a jdeme. Honem. Jde. No. Moci. Arte, hele. Jdem tu mám. Tak honem. Honem, pojď. Jdeme. Vem si ho. Bych musel zlomit ten kousek. A nebo. Tak honem. Přines ho. Káž, podrž mi to. Ati. Jestli ho. Ještě. Honem. To už to bere celý. No máš klacíček. Tak pojď to hodit. Sedí. A já jsem Jenom se k tomu stromu. tak já to hodím na ně. Ne, hop. Sedí. Mezi to auto. Ty auta. Pozor. Ale neseš, máš. Hod. A to třeba dělá ze stromu, nebude. Já vím. Tak klacíček a jdeme. Víte, si rozsekal to auto. Tak přines. Jenom okýnko. Přišel auto No přines. zapíchlej jakýhle klacek. Tak přines. No nej, no. No jo. Tak jdeme. Tak si jen klacíček a jdeme, pojď. No, hod. Opatrně. Pojď si klací, pojď. Tak, vem si ho a pojď honem. Tak jdeme, Arte, pojď. Pojď. No, máš velik, no. No, honem si ho vem. Tak jdeme. Honem. Nebo nechce. Ale ty se pocílal si honem. No. No, nechce. Teď už se stejně musíme přestat.